Čus všichni, jsme zpátky s novým videem a dneska si zahrajeme hru Outre od Blackfyru. Je to kooperativní hra, kde se každý z nás ujme role strážce panství a přilehlých regionů. Budeme společně řešit střetnutí, potíže, budou se stávat nějaké události. Celá hra je řízená kronikou, my jsme si dneska vybrali kroniku Ve stínu draka a tu se budeme snažit úspěšně ukončit. Pokud se nám povede porazit závěrečnou kapitolu té kroniky, tak vyhrajeme. Pokud nám klesne ukazatel opevnění anebo ukazatel vyhlasu na nulu, tak naopak prohráváme. Úkol, který jsme si zvolili pro tenhle ten scénář, se jmenuje Zlý Rupert. Je to jednoduchý úkol, tak snad to splníme. Tak jo, takže to je všechno, takhle se to hraje. Ještě bych mohl říct, že to je teda až pro 4 hráče, takže to dneska hrajeme v plném počtu. Hraje to Pavel, Štěpán, Evička a já jsem Radek. A my jdeme na to, začíná Evička. Takže mám 2 akce. A první teda dělám jenom to, že posunu ten ukazatel. Jo, přesně tak. Rovnou teda hodím, do kterého regionu dám to střednutí. Jo. 6. Takže to je tamhle. Jo, takže to je sem. Tak a ty teďko na to prosím tě musíš přidat ten červený erbík, protože je to 4. karta a to znamená, že ten region je nebezpečný. Tak. Tak a teď mám teda ty 2 akce. Jo. No, takže moje první akce bude pohyb a půjdu to rovnou řešit. Jo. A já jsem osoči... No, ty jsi červená. Červená? Radek je růžový, já jdem. Já jsem černý. Takže tuto zase můžeš dát pryč, protože ona to bude řešit. Budu řešit, jo. A Štěpán i to přečte. Dobře. Takže náboženský obřad. Skupina individuů v kapích se shromáždila na mítině. Ve světle úplňku pronáší podivnou modlitbu. Tak, asi můžeš... Je tam nějaký znak nahoře? Počkej, jo, je tam znak. Je tam hlava, to je to, co máš ty. Uh-huh. A házíš prostě, děláš test na... Takže jakož je to to moje, takže beru 2 kostky. Jo. Tak, má jeden úspěch. Takže čtu úspěch. Jo. Uh-huh. Zjišťuješ, že jsou to mírumilovní uctívači zemského titáta, kteří provádějí neškodný rituál. Je tu titáta. Ponecháš je jejich osudu a jdeš si svou cestou. Je tam nějaký zisk něčeho, nebo není? Nic. Nic. Ne, nic tam není. Fakt je tam minus. Jo, fakt tam, no ten je úspěch, no, nic tam není. Titáto, ve nic nemá. Je tam titáta. Je tam titáta, no. Zajímavý. Ok, takže to byla druhá akce. To byla druhá akce, takže hraju já. Já už si házím tou kostkou. Jdu o krok dopředu, což jsou potíže. Hodím si, kde budou potíže. Na 8. Tak, ty se otočí lícem nahoru. Já je přečtu, jo. Je to rozbitý mlýn. Během poslední bouře byl poškozen vesnický mlýn. Pár součástek je potřeba vyměnit. To dávám sem, jo. Jo. No. Tak, to byla první akce. A druhá, teda to nebyla žádná akce ještě vlastně. To jsem jenom hodil kostkou. Takže moje první akce bude pohyb. Já tam půjdu. Přesuň tam, prosím tě. Tak. A já ty potíže budu řešit, protože já mám schopnost, že když vyřeším potíže, tak získám navíc bonusovou akci volání komunity v tom regionu, ve kterým se na potíže vyřešil. Takže tam je nějaký test? Tam je to kladivo. Tam je test. Tam je test kladivo. Tu ty nejsi, to jsem já. Takže já mám jenom jednu kostku. Žádný úspěch. Takže tím jsem dohrál, hraje Pavel. Aha. Takže napřed hoď červenou kostkou. Když ho jedna dopředu, to je událost. Já ti ji přečtu. To bude pro nás všechno. Jo.
Ani ti nejstarší z nás si nepamatují, že by někdy byla taková zima. Pokud není postavená krčma, ztraťte jedno opevnění. To není. Krčmu postavenou nemáme, takže ztrácíme jedno opevnění. Tak. A ještě něco? Teď máš dvě akce. Tak mám to zkusit vyřešit, co se děláte, nebo mám jít jinam? Co je lepší, když se rozprostřel? Lepší bude, když půjdeš někam jinam. Já bych šla na čtyřku a volala bych komunet. Tím stavíme ty opevnění, jo? Jo, když půjdeš na čtyřku a budeš volat komunitu, tak si přidáme opevnění, jo. Jo, a tam není žádný problém, takže tam... No, takže to můžeš udělat, no. Ale jako... To na tobě, co budeš dělat. Jo, no. No, asi jo, už máme jenom dva, tak no. To bychom byli asi haj. Jo, no. Takže... Máš komunitu. Super. Tak, Štěpán. Fajn. Červená. Červená. Jedna. Tak, tím se dostáváme na kroniku. Tak. Takže otáčíme kroniku. Můžeš přečíst. Dobře. Dokoňský soused. Do těch hor, které sousedí s hranicemi satrapie. No, to je ta země, jako, ve které se nachází. Byl v poslední době několikrát pozorován majestátní dračí stín. Obyvatelé se bojí. Je to poprvé, co se v této oblasti objevila podobná bestie. Takže je to nějaký drak. Fajn. Tak a teď máš normálně dvě akce k dispozici. Tak já půjdu asi na nějaký střetnutí. Můžeš. Je to asi jedno kam. Je. No. Je to jedno. Jo? Mm. OK. Tak první akce pohyb a druhá akce zvědové. Tak to dáš Pavlovi a ten ti to přečte. Fajn. Zvědové. Statní svěřené hledají špatně chráněné farmy, které by mohly vyrabovat. Je jich hodně. Takže zkusíš přesvědčit, aby odtáhli pryč a předešli budoucím potyčkám. Je to na tu hlavu, to má Evička, takže máš jednu kostku a musíš hodit úspěch, nebo to bude neúspěch. Jasný. Neúspěch. Dneska nám to padá jedna radost. No, takže tvé zmatečné argumenty je nepřesvědčí. Nájezdníci tě prokoukli a se smíchem tě opouštějí. Ztrácíme jedno opovnění. Ty krásu. Hmm. Tak to je hodně blbý. Hmm. To tam vracím, nebo to zahazuju? Já to, ne, to se zahazuje. To je prostě vyřešený, no. To by je ale vyřešený. Takže, dobře, hraješ ty. Já přemýšlím, jestli nebudu hrát, že na té mapě to klouže, víš? No, tak ti budu moc toho. Budu hrát tady radši. Jedna, takže zase. Až v region. Dvojka. Tady. Takže... Tam to teďko Štěpán vyřešil, takže tam jsou teďko tři. Takže není zvýšení. No, tak my máme v úkolu, že potřebujeme vyřešit nějaké ty regiony, ne? Aby jsme splnili všechny, tak potřebujeme mít čtyři regiony vyřešit. No, takže jelikož já tam stojím, tak budu zase řešit střednutí. Dobře, takže to ti čte Štěpán. Nebo protože na to opevnění bych přidala, tak tam se nedostanu, že jo? Ne. Takže vedle, nebo co je vedle, ne, to je něco jiného. Takže já udělám střetnutí. Souboj za Úsvitu. Dvě divoké bojovnice jsou zapojeny do nelítostného souboje. Přijíždíš ve chvíli, kdy jedna poráží tu druhou. Domluváš vítězce, aby své soupeřce neuštědřila ránu z milosti. Vítězka souhlasí, ale jen když ji porazíš. Házíš na tenhle ten můj symbol. Úspěch. Vaše čepele nejsou schopné souboj rozsoudit. Souhlasíte, že je to remíza a rozejdete se. To se nic nedostalo. Nic. Musel bys si hodit dva úspěchy. Ty vole, já mám pak smůlu. Takže já házíš úspěch, tam nic toho nemáme. Tak minulo jsem udělal neúspěch. Ne, úspěch vlastně. No ještě máš jednu akci, že jo? Ty jsi zůstal stát? No, ale už a co tam je? Tam je zdravý, ale ty seš naplno. Tak to já nepotřebuju. To můžeš řešit další tu kartu? Ten... Ne. To právě, že ne, no. Musíš mít ty dvě akce, musí být různý prostě. Jo. Ale musíš dělat odpočinek, vezmi si druhý chleba, no třeba. A za dva budu mít akci navíc. Jo.
Přesně. No tak já to tak udělám, no. Taký prvý chleba. No a vlastně to můžu udělat potom stejnou akci. Takže teoreticky... Můžeš... Bych to tam mohla vyřešit během potom jednoho kola. Jo. S chlebama můžeš udělat stejnou akci znovu. Dostaneš bonusovou a tam a ta bonusová stejná. Třetí akce může být stejná jako jedna z těch, co už si dělal. Takže hraju, jo? Tak, dvě. Dálost. Průsak. Voda prosákla do základů budov a některé z nich poškodila. Ztraťte jeden kamen, pokud to není možné, ztraťte jedno opevnění. Kráso. To bylo asi rychlý, to jo. Počkej, my jsme už jen na jednice, co? No já tam nedojdu, že jo, ale. No, právě, že jo, teda. No. No, to je hustý teda. No, je tam nějaká budova, která nám... Jenomže my nemáme stejně žádný suroviny, co? Nemáme suroviny, no. To bude asi rychlá hra. Bože, bože, no tak co s tím? No jo, dvakrát pohyb taky dělat nemůžu. To jsou ty kameny? To jsou kameny, no. Ale ty už jsme jako k prdu. No nic, tak já tam asi zůstanu, že jo? Já tam nedojdu ani. Pavle, ty budeš muset dělat komunitu, no. No. Hele, tak uděláme to tak. Já budu řešit potíže. Házím zase jednou kostkou, že jo? Jo. Je to tam. Takže to máme úspěch. Takže to mi dej, prosím tě, podej mi to. Tak. Teď ty máš nějakou tu special. Tak, teď mám speciální bonusovou akci, takže nám dej, vem tam jednu surovinu toho kamene. Tak dej do nějakého rohu, to prostě bude společná bank surovin, tak. A moje druhá akce bude, tak já půjdu k tomu Pavlovi. No, abych to taky zavolal teda. Tak já se přesunu do pevnosti. Končím. Hraje Pavel. Dvě šipky. Tak, to nelze, když to má přejít přes to, tak jdeš prostě jenom o jedna a čteš kroniku. Hrozivý stín. Obrovské dračí tělo vrhá stín na pole i louky a děsí sedláky jejich stádo. No. Do regionu určeného kostkou lokací položte figurku draka. Bude osmička, takže tady bude drak. Tam prosím tě přesun. Tam jsi teď byl, co? Tam jsem teď byl, no. Pokud je drak v regionu, strážci do něj nemohou vstoupit. Ještě, že nešel do čtyřky. Toho teda. Okamžitá akce. Každý strážce v tomto regionu se musí přesunout do sousední zóny a ztrácí jeden život. To se nás netýká. No. Dobrně. Ještě jsem odešel. Toho teda. Super. Tak jo, a máš dvě akce. Takže první je tamta. Volání komunity, jasný. No a druhá asi ta kartička. No a když by teď udělal odpočinek, vzal si chleba a udělal znova volání komunity? No tak to by teoreticky, ne. To by teoreticky mělo jít. To můžu udělat, jo? Hned, co dostal ten chleba. Já nevím, jestli se to dát chlebou čurat. No, to no. Tak jako mohl bys to udělat, no, že prostě děláš odpočinek, to znamená, že si vezmeš proviant. Já dělám odpočinek, já dostanu ještě jeden chleba navíc. Takže to je tvoje ta? Aha. Takže mám tři chleby, takže... Dva. Zaplatíš a koupíš si bonusovou akci teda. Jo, a jo. Voláš zase komunitu. Skvěl. Dobrý. No, tak můžeš hrát. Nemáte zač. No, nemáte začnout. Počkej, no, ale ještě má jednu, ne přece. Ne, to byla, ne. První byla, že jsem to udělal po prýdování komunity, pak jsem... Odpočinek. Jo, pravda, sorry, jo, pak jsem dvě.
Tak někam se přidají potíže. Jasný. Hoď kam. Do osmičky. To vůbec netočí na té desce. Ke drakovi. Je tam něco napsáno? Tam asi můžou potíže taky přijít. No, my tam akorát nemůžeme vlastně. My to nemůžeme. Jak pohovali, zaškodíme. To se asi dozvíme. Po temnělý chrám kněžím došel olej, který udržuje ohně cože? Kněžím došel olej, který udržuje ohně osvětlující chrám. Musíme tam utratit oheň, aby jsme vyřešili ty potíže. No, když by se to mají draka, ne? Ty. Kdyby se do toho regionu měli přidat další potíže, tak se dají do sousedního. Jo, tak se dají do sousedního, kde žádný nejsou. Ale a co pak, kdybych si jako vzal ten oheň, abychom ho měli? A v něho tam se nemůžeš jít. Jenom, že se tam nemůžeš jít kvůli tomu drakovi. No, ale tak zase potom, potřebujeme to náhodou na nějakou potom, věž třeba. Na potom. A potom bych vyřešil jedno střetnutí. Tak, potřebujeme to na nějakou věž třeba? Oheň. Má nějaký materiál? Je tam... Jsou ty kulaty? Jo, je tam no, za oheň je tam nějaká... My taky potřebujeme stavět. No věže, tak že? Já si jdu pro oheň. No oheň. Dobře, tak udělej volání komunity, dostaneme oheň. Tak, dostaneme jeden oheň. A teď udělám střetnutí. Jo, tak to ti... Můžu. Jo, to ti přečte Pavel. Tak, prosím, přečti. Zvláštní kámen. Dáváš si zaslouženou přestávku ve stínu velkého balvanu na vrcholu zeleného kopce. Zatímco hasíš žízeň, všimneš si na něm zářezu, které musel vytvořit nějaký primitivní nástroj. Co máš za tu? Jo, takže jázdíš jednou kostkou jenom. Neúspěch. Neúspěch. Zatímco si lámeš nad zářezy hlavu, někdo využil tvé nepozornosti a prohrabal ti zásoby, ztrácíš jeden chleba. Fajn. To je perfektní. Tak jo, hraje Evička. Jedna. Událost. Mám to přečíst, nebo? Jo. Událost. Havěť. Do sklepení pronikly krysy. Hlodavci se pustili do zásob. Ztraťte jednu kožešinu, pokud to není možné, ztraťte jeden vyhlas. To je jo, fakt perfektní. Jo. Až můžeš. Ty vyhlasy by mohl taky někdo chodit dírat. Pomalu. No jo, to je za ty úspěchy, ne, třeba. Já budu řešit střetnutí. To ti čte Radek? Štěpán. Tuto vič. Štěpán čtí. Tak. Ozvěny minulosti. Zatímco si pochutnáváš na lesních poboulích, zautočí na tebe dávný nepřítel. Hledal tě po celé satrapy a plánoval pomstu. Musíš bojovat o život. Hážeš na ten můj symbol. Takže hážeš jedno. Úspěch. Úspěch. Ty bojuješ o svůj život a on o ten jeho. Ztrácíš srdíčko. Je to tak? Za úspěch? Zděláš srandu, jo? Je. Já v to rád nechci. Já házím samý úspěch a jenom mi to ubližuje. No, dva úspěchy. No. To bys potřeboval ale dvě kostky, no. Tak, nebo tam jsou dva úspěchy třeba. Nejsou. Právě. No. Je možná odpočinek. Dobře, takže dostaneš chleba. A za dva chleby... Dostala jsem jakoby jeden chleba, takže ten se jako netrhl, tady ti dám jeden. Udělám znovu to střetnutí, ještě jedno, poslední. Čti. Jo. Hodím se zase úspěch. Souboj za úsvitu. Já už nechci bojovat. Vyrušíš dva muže, chystající se skříšit meče a prolít krev. Pokusí se jim to rozmluvit, než někdo přijde o život. Třeba já. A zjíš na... To, co máš ty. To, co máš ty, přesně. Na knížku? A jo, tak by si mohla vidět ty dva úspěchy teda. Jestli někdy, tak teď. Úspěch. Díky tobě pochopí, jak nesmyslná je jejich konfrontace. Navíc je přesvědčíš, aby se přidali k posádce. Tada! Opevnění? Opevnění plus. No vidíš. Jo? Výborně. Aspoň něco. Hru? A tedy, když to máme vyřešený, tak nic, jo?
Ne. A když se postaví věž. Teď, jestli, pokud chceme tam ten region zabezpečit, což by bylo dobrý, tak by bylo dobrý postavit tam nějakou věž. A co potřebujeme ještě za surovinu, aby jsme mohli postavit věž? No už asi... Ne. Jeden... To si můžeme vybrat jakýkoliv. Jo. No to, co z toho můžeme jo. Zaplatit, jo. No. No jeden šutra, jeden voveň můžeme použít, ne? No tak já to, no, tak já to rovnou kaufnu, teď budu na řadě. A to je... Jo, jako jo? Tak. No dobře, tak jo? Jestli na to máme, tak... Dobrý, hele, tak já teďko hraju, takže hodím kostkou. Jo. Jdu o jedna dopředu. Kronika. Otáčím list. Průzkum. Schování draka usuzujete, že v satrapii něco hledá. Některé vystrašené rodiny opouštějí své domy. Balí si věci a vyrážejí na cestu do bezpečnějších krajin. Přesuňte figurku draka do regionu určeného kostkou. No, mi držte palečky. Jestli mi zraníš. Pětka. Tam nikdo není. Dobrý. Pokud je drak v regionu, strážci do něj nemohou vstoupit. Okamžitá akce, každý hráč v tomto regionu se musí přesunout do sousední zóny a ztrácí život. Tak. Takže, to by bylo. Tím pádem moje první akce bude, že budem stavit věž. Takže prosím tě, utrať ty dvě věci. Tady postavíme věž, což nám zvyšuje opevnění. Musíme řešit dvě. A vem zelený, prosím tě, vem zelený štít a dej ho sem. Tak, a tam už nikdy nemůže přijít střetnutí. Tak jo. To by bylo teďko možná vyřešit tyhle ty. Hele, a ještě mi řekněte, co potřebujeme za suroviny na hlavní halu? Jo, podívej se prosím tě. Hlavní halu? No, najdi budovu hlavní hala a koukni, co tam je za suroviny. Potřebujeme dva ohně. Tak to ještě sbírám. To nasbírám. No a ještě bychom taky mohli vyřešit tohle s těma ohněma. No to teďko nemáme jak, protože nemáme oheň. No ale můžeš tam dojít, jo, za jednu akci, příští kolo Štěpán. Ale už to já nasbírám, ne. Já bych spíš šel pro ten věhlas teda. Jo, no, to bychom potřebovali. Jo, asi jo. Takže já udělám pohyb, druhá akce a budu sem. A tím jsem skončil, takže hra ještě puška. Ne, ho, ne, Pavel, sorry. Jedno šipko. Střetnutý. Oho. Akci kde? Trojka. To je tady. Kolik tam je? Tři. Takže tam dej červený. Tak. A máš dvě akce. No tak první asi dělám zase to volání komunity. A druhý, že budu řešit ten. Jo? No. Tak jo, takže čtu. Znepokojující ticho. Z té malé mítiny vyzařuje klitamír. Když přistupuješ k runami pokrytému kameni, vystrašíš pár veverek. Prstem přejíždíš líhy ve starobylém nápisu a přemýšlíš, co znamenají. Házíš na knížku. Tak to nemám. No. Takže jednou kostkou. A když tak si tam můžeš nechat, tu kostku vlastně. Tak nic, neúspěch. Neúspěch. Na pár minut podléháš nadpřirozenému klidu a pak pokračuješ v cestě. Povinnosti jsou na prvním místě. Nic se neděje. Aspoň, že tak. Tak, Štěpánek. Je událost. To je nějaká. Překvapivá kontrola. Velitel strážců vyslal delegaci, která má zkontrolovat jejich pokroky. Pokud vyhlas rovná se 3 a méně, všichni strážci ztratí život. Pokud vyhlas rovná se, no takže ztrácíme život. Ztrácíme všichni život. Skvělý. Tak hlavně, že nevyhlas. Tak. To ono. Můžeš hrát. Ty bys si mohl zase udělat ten fíkl s tím odpočinkem. Bohej, bys mohl. To by se jako docela hodilo. Tak co to je? Co máš za special vlastnost vůbec? No. Když dělám... Když dělá test na to, jo, co tam má... Jo, na ten můj, tak nestrácím život. Aha. Tak mám sbírat ten oheň. Jo, tam si. Asi jo, bylo by to dobrý. Tak sem hoď.
Takže volání komunity. A můžeš třeba udělat střetnutí. A udělám střetnutí. Tak já ještě čtu. Temná hrobka. V uctivém tichu to pokryté mechem stojí napůl rozbořená starobylá hrobka. Nechci se tu zdržovat, ale něco tě k ní přitahuje. Ale házíš jednou kostkou. Neúspěch. Zkus házet tady, třeba ti to půjde. Jak se tak touháš kolem, narazíš na bandity, kteří zde bydlí. Rychle bereš nohy na ramena, viděli tě a můžeš čekat, že satrapy způsobí ještě spoustu problémů. Ztrácíme jedno opevnění. Ne. Ne. Ztrácíme opevnění. Díky moc. To máte zvlášť. Ještě bacha, jo. Teďko kdykoliv to padne sem, tak budeme ztrácet taky vyhlas, jo, protože máme nebezpečný region. No, no tak musíme vyřešit, ne? Takže no. Teďko hraje Evička. Tak ještě, aby tam přistál drak a budeme úplně... Přesně. To jo, to je pravda. Počkej, jak to tam se nepřikáží. Dobře, no, tak já hraju. Jo. Já nevím, jak to vám dávat. Kronika. Hnízdiště. Drak konečně našel, co hledal. Starou pevnost, ve které se usídlil. Zatímco obyvatelé se trochu uklidnili, vás by stále zajímala jeho motivace. To by mohli dohojit. No. Odhoďte všechny karty střetnutí z regionu určeného kostkou. Tak teď by si mohla hodit trojku. Pokud je zabezpečený, hoďte znovu a položte do něj místních díl tračí pevnost. Takže já prostě hodím kostkou. Jo, pojď. Cože mám hodit? Tři. Ideálně trojku. Yes! Výborně. Takže odhoďte všechny karty střetnutí z regionu určeného kostkou. Jo. Pokud je zabezpečený, hoďte znovu nic. A položte do něj místo nich díl dračí pevnost. Takže... Jo, aha, tak to jsme si moc nepomohli. Nebo to? Tam je ten... Jako non-stop. Non-stop asi. Ne. A drak tam jde taky? Strážci v tomto regionu nemohou po zbytek hry volat komunitu. Ty takže... krása, to, že si nepostavíme dvě věže. Takže si nepostavíme spoustu věcí asi. Nezačne vy hrát... jste chtěli trojku. Nezačne hrát dvě. No, ale no, to je jinou trojku. No, můžeme si měnit suroviny tam na tom políčku, jo. Jo, jasně. Tento region je nebezpečný a nemůže být zabezpečený. No, to je naprv. Takže teď budeme jenom dělat dvě hlasy, jo. Jo, já tam jsem. No, já přesuňte figurku draka do regionu s dračí pevností. Pokud je drak v regionu, strážci do něj nemohou vstoupit. Okamžitá akce. Každý strážce v tomto regionu se musí přesunout do sousední zóny a ztrácí jeden život. Fajn. Dobrý. Tak je to tvoje. No tak asi někam... Tak já půjdu k tobě a budu volat komunitu. Asi jo, no. Tak. Tak volání komunity. Hraju já, jo? Tíže. Počkej, napřed kam? Čtyřka. Znepokojivé zmizení. Za bílého dne se ztratilo dítě. Jeho matka prosí strážce o pomoc, než se mu stane něco zlého. Dva úspěchy. Jo. Tak to bys tam měl. No, já vím, no. A to je dokonce i na mojí kostku. No nic, to byla... To ještě nebylo nic. Takže já teďko budu dělat... Volání komunity. Přijde nám prosím tě vyhlas. A já bych mohl vyřešit. No, a druhá akce, co? Mám udělal bych odpočinek. Jo, udělám odpočinek. To si prostě nepomůže, že jo, protože jsem měl v životu. Utrácu, dostanu chleba, dva rovnou zahazuju a dělám znova volání komunity. A hraje Pavlík. To už tam někdy padlo, že se to nebude posouvat. Ne. Ne. Super. Já jsem úplněk. Dnes je úplněk, všichni vlci v satrapii jednohlasně ví. Hoď tutím. Čtyři, takže ke mně. Do lokace určené kostkou přidejte jedno střetnutí. Fajn. Tak. Třetí. Dobrý. Dobrý, no. Můžeš jsem rád. Tak já jdu dělat, a tam, když mám jeden úspěch, tak tam dám jednu kostičku. Jo. No,
Tak jo, tak já udělám pak odpočinek a zkusím to ještě jednou. Tak jo, kdo má ten symbol? Má ho nikdo? Já mám Radek, který je na druhé straně. A já nemůžu volat komunitu, že jo? Když ne, no. Ne. No, tak je to jasný. Takže jeden úspěch. Jo, takže tam si dej tu kostičku. No. A teď si dám odpočinek, dostanu srdíčko a dva chleby. Zahodil jsem chleby a házím ještě jedno. Jo. Já už nic. Nic. Tak přehazuju na chleba. Můžeš? Výborně. To tam. To uklid. To se vyřešilo. Vyřešilo. Z tady to klapa si viděl, kolik má vyřešených. No, to asi. Rozhodný. Hrou? Nechci čo. Mm-hmm. Zase kronika asi. Mm. Kronika. Chceš to přečíst, tak to přečíš. No, to je jedno. Pracovní síly. Drak teď do svých řad verbuje různé příšery, jako gnoly nebo gobliny. Místní mají strach a vyrazili do pevnosti žádat strážce o pomoc. Postavte zdarma libovolnou věž na prázdné pole pro věž, které je nejblíže dílu dračí pevnosti. Takže to bylo asi tady. Počkej. Je to tak. Ale tak já bych vzala tu zelenou, že jo? Libovolnou, no to asi je lepší, no. No, ale to, tu, co vzala Pavel, tam něco přidá. No jo, ale my tu zelenou, zelenou nezískáme zase. No, hleda, že si vyměníme suroviny. No, asi bych vzal tu zelenou, no. A nestrácíme čas. A kde, ten, a kde se získá ten kamen? Kamen se získá tam, jak jsou potíže. Jo. A tady se mění suroviny. No, ale my když vyměníme... No ale můžeme klidně no, říct tak, tu zelenou. Jak chc- jako teďko máme ty staty docela vysoko, že jo? Hmm. Dej tam tu zelenou, to bude asi lepší. Některé nejblíže na dílu dražší pověstí. Jak to, že vůbec ne? Takhle ne? Breskem, vole. Aha. Tak. Přesunte figurku draka do regionu určeného kostkou. Takže hážu region. Jedna. Tady. My teď jakože nemůžeme zabezpečit region, i když jsme postavili věž. No, protože žádný nemáme. Tu ten nemůžeme, protože je tady drak a tady nemůžeme, protože a je tady poslední karta. Až se nějaký vyřeší, tak ho můžeme. Když někdo vyřeší tohleto, tak pak tam můžeme dát zelený jo. Štít. No to je vyřeší. No, no tak pojď dál. Pokud je drak v regionu, strážci do něj nemohou vstoupit. Jasně. Okamžitá akce. Když tam někdo jo, stojí, to je furt to samý. Jo. Dobrý, tak hraješ. Fajn. No, tak teď by bylo dobrý to vyřešit. To jestli stojíš tady, tak by to bylo dobrý a vyřešit. A vlastně to je další. Asi taky. Jo, můžeš. Protože to budeme potřebovat jo. Na tu halu. No a to nám bude stačit. Jo. Jak na ten po... Na tohle, tak na tu stavbu. No, na halu jsou dva vlastně. Aha, to je asi lepší postavit tu halu, ne? Ne. Nevím, co je. Teď kůjde do střetnutí určitě. Do střetnutí určitě, jo, prosím tě. No, tak. Ozbrojená družina. Delegace ze sousední satrapie přes tvou zemi přepravuje obchodní zásilku. Když se jim představit a pozdravit je, házíš na nějaký prapor, to asi nemáš. Tak jednu kostku. Jednu. Úspěch. Výborně. Úspěch, jo. Mm-hmm. Jo, takže pokud máme pět nebo více vyhlasů. Máme pět. Máme pět. Delegace ti prokazuje úctu a krátká konverzace se stává počátkem budoucího spojenectví. Mm-hmm. Jo, tady se ani nemusel házet na úspěch asi. To je automaticky podle vyhlasu. Aha. A získáváme jeden další vyhlas. Jo, tam nemusel házet. Tuto není, no, to je prostě vyhlas. Takže máme ten region zabezpečený? A tak, udělal jsi si. Jo, udělal jsem si. Jo, ten region je zabezpečený. Jdeme to zač. Takže, tak. Takže jsme splnili to nějaký první úkol, ne? Jo. Jo. Dostáváme něco aspoň? Ne, ale dáš tam, je tam takový na to speciální žetonek, zlatý, taková věcička. Jo, už ho si vidím. Jo, tak to tam dej. Tak a hraje Evička. Já, jo. Jo, Štěpán volal komunitu a řešil střetnutí. Jo.
takže uber nám jeden vyhlas. A ty hoďku, koukám se. Počkej, kde to bylo napsané, že nevím, toto? Vždycky, když jdeš sem, tak se díváš, kolik je červených vykřičníků a za každý ztratíš vyhlas. Dobře. A tady tu ten je prostě na furt. No. Šest? No, nevím, asi jo. Šestka. To máme vyřešené. No, tak tam to nemůže přijít. První. Tak to je dobrý. Dobrý. Tak to je dobrý. Takže hraješ. Tak. Tak počkat, takže my potřebujeme dělat? Potřebujeme postavit nějakou tu budovu. Ideálně buď postavit halu, anebo vyřešit tam, kde stojíme my dva, aby jsme zabezpečili další region. Mm-hmm. A tím pádem bychom splnili další úkol, že jo? A pak se musíš mít na to, aby si postavil věž. Co potřebujeme tu na tu halu? A na to potřebujeme. Ne, takže mám řešit střetnutí, mám volat komunitu, jo, nebo takhle. Řešit nějaký potíže. Když máš jednu věž tady, tak můžeš zabezpečit takhle ten kvartál, jo? Jo, já vůbec jako nevím, co by bylo teda dobrý dělat. Jestli mám teda volat tu komunitu, když při každým tutom budeme ztrácet jeden ten. A nebo jestli mám řešit střetnutí. A nebo jestli mám někam jít. Potřebujeme taky řešit teda potíže asi, ne? Jo. Tím máme asi, kolik jich máme vyřešeno? Dvě. No počkej, bude teďko někdo v nejbližší době do pevnosti? Kvůli něčemu, někam se přesouvat. Štěpán by mohl, ne? Ten je tam teď úplně k ničemu. Štěpán, to jsem k ničemu. Veme jeden oheň a mohl být do pevnosti. Já bych mohl tady vyřešit tu potíž tím ohněm. Jak tam dojít. No takže Štěpán ideálně půjde do... Sem a sem, ne, přes ní nemůžu. Štěpán by ideálně mohl zavolat komunitu, aby jsme ty ohně měli tři. A pak půjde do města. A pak půjde do pevnosti. A v dalším kole koupí... Hlavní halu. Hlavní halu. Takže ty volej komunitu a řeš střetnutí. Jo? Jo, a já budu dělat to samý, anebo... Tak dobře, takže já volám komunitu, tím pádem teda získáváme jeden vyhlas. Jo. Pavle, jeden vyhlas. A řeším střednutí. Štefán čte, nebo ty, to je jedno, když to je. Znepokojující ticho. Cesta tě zavedla na místo, ze kterého je výhled na malou farmu. Dveře jsou pootevřené a vrzají ve větru. Jdeš blíž, ujistit se, že je vše v pořádku. Házíš na nějakou hvězdičku. To asi nemáš. A musíš úspěch nebo neúspěch. No. Takže jednou kostičku. No, to narazilo do tý. Ale já můžu přehodit, Selina může přehodit jednu kostku povolání během každé ze svých zkoušek. Každé ze svých zkoušek? Jo. Teď jsem dělala zkoušku prostě. Jo. Takže přehozuju. Jsem od začátku, ale já jsem házala úspěchy. No. Jo, to je vlastně pravda. Jenom mi nic nepřinášeli. Jako jediná vlastně. Dobrý, no. Úspěch. Farma je opuštěná, na některých kusech nábytku vidíš zvláštní symboly. Tohle nevypadá dobře. Jakmile se vrátíš do pevnosti, napíšeš o tom zprávu. Přidáváme si jeden opevnění. No, takže můžeš hrát. No jo, takže házím. Takže ztrácíme vyhlas, jo? Ne. Teď jsou potíže. Aha. Trojka. To je tam, kde už je to v prdeli. Tam je dračí pevnost. A tam můžu přijít, jo. Rozpadlá farma. Sesuvy bahna poškodily části farmy. Tohle si žádá velkou opravu. A tam je můžeme jít, když tam není ten drak? Když tam není, tak tam můžeme. Dobře. A tady to můžeme nějak řešit? Nebo? Ne. To už se nevyřeší, ne? Tuto je tam, to je tam, to nic ne, teďko nemůžeme dělat. Tam tu potíž. Takže moje první akce bude, že budu řešit střetnutí. Jako první. Jo, utěk. Jo. Utěk. Během převozu k soudu do pevnosti utekl eskorti nebezpečný zločinec. Teď ho musíš vypátrat. A házíš na to, co máš ty. Výborně. Můžu? Ty si děláš srandu. Ukaž to na kameru, prosím tě. Jo. Poprvý se tady dohazíš. Máš nějaký chleba? Nemá nic. Nemá ne, chleba. Nemám nic. Takhle se to dělá. Takže co jsem proved? Co si proved, no? Nevím. Prohráš to.
Neúspěch. Hledání zločince je ztráta času. Nemůžeš zachytit jeho stopu. A je tady minus nějaký čas? Minus čas? Minus čas. To znamená, že ztrácím akci. OK. Takže hraje Pavel. Jedna. Událost. Událost. Ty jsi takový událostník, ty vole. Protože mi to tam vždycky vyjde, no. Bouře. Udeřila bouře a bílé světlo blesků proti ne oblohu. Ztraťte jeden oheň, pokud to není možné. Stříká. Ztraťte jedno opevnění. No, se tam ještě chvíli posečkáš. Kročí upevnění dáme proti ne. Co? Co? Ne. To bylo, to ne. Bylo to možné. Ale když dosáhneme maximum něčeho, je to jako k něčemu dobrý, nebo? Jo, jsou tam nějaký bonusy. Jo, no tak já tam zase udělám volání komunity. Ale to je zbytečný, vole. Dělej něco jiného. Tak tam budu řešit ty kartičky, nebo? To by bylo dobrý, nebo by bylo dobrý... A teď když už řešit budem... ty... Nebo by bylo dobrý řešit ty potíže, že jo? Dobře, třeba tady jsou potíže, na který ty máš no, symbol. Tam musím dojít, že jo? No jasně, no. Tam tak jo, budeš... na tom symbol, no tak já tam jdu. Jo? Hmm. A nebo napřed to dělá? Kolik je tam? Tři jsou tam. Tři jsou tam, no. No, tak ty, můžu ty potíže taky budeme potřebovat. Ty potíže budeme taky... No tak... Co je lepší tady? Já bych tam šel. No tak jo, tak já jdu házet na to. Tak házi dvouma. Tohle se to mě vrátí drálku. Takže jeden úspěch jenom. Dobrý, tak tam dej bílou kostičku. Už nemá ani chleba, abych to... Hraje Štěpán. Jo. Jedna. Tak přečti kroniku. Pečlivé studium. Drak se svými nohsledy podrobně prozkoumává okolí pevnosti. To vám dává nějaký čas na zvýšení ochrany pevnosti, než se situace zvrtne. Řemeslníci zkoumají stav opevnění. Přidá se nám. Tak. Přidejte po jedné kartě střetnutí do obou regionů, které sousedí s dračí pevností, pokud nejsou nebezpečné nebo zabezpečené. Takže tam dle. Takže tam jde byl Pavlík. Čtvrtá. Jo. Fajn. Tak se tam pak vrátím. Přesuňte figurku draka do regionu určeného kostkou. Jestli hodíš bude. Čtyři. Ty krása. To je jasné. Tak tím pádem máme zase akce jasný, že jo? Tato jsme ráj. Tak to je blbý, no. No. No tak mám se zbírat. Předpokládám, že tam zase nikdo nesmí a že kdo tam byl, tak musí jít ven, že jo? Jo. Tak hraje Štěpán. Tak to by bylo dobrý, kdyby si hodil... Buď... Dejte házel. Jo, sorry, takže máš dvě akce. No takže ty... Takže vem oheň, protože vem, se jenom... Vem oheň a jdi do hradu. Hraješ. Dobře. Já tě rozumím, já to sbíral pevnosti. No, no. Já jsem tady jako takový plameňák. To jsme přesně, nepotřebovali. Strač, dvě vyhlasy nám strač. No vy to nazbíráte. Slušný. Hoď si kostkou. Takže... Tam nemůže. Tam je takže nic. Tohle. Takže nic. To daří se nám pěkně. Protože to je lepší varianta, ne? Jo. Kolik je tam ještě kartiček toho střetnutí? Jedno. Takže buď si ho vyřeš ty, anebo ho vyřeším já. A nebo udělej triče. To jsem to chtěla říct. Já udělám volání komunity. Udělám odpočinek. A za dva chleby udělám znova volání komunity. Hraju házim. Jak to jde? Ty vole, přidávám jenom potíže. Jo no, jako vždycky. Jako vždycky, čtyřka. Díky. Tam je drak, takže tam už asi to nejde. No, můžou ne, proč by ne. Rukojmí. Purkmistrova dcera byla unesena a je držena jako rukojmí. Strážci musí doručit výkupné. Dva peníze.
Kdo peníze? Kde po to se bereme? No někde to musíme sehnat. No, to je to surovina, to je surovina jako každá jiná. Tak, moje první akce je, že řeším střetnutí. Zločinec se ztratil z dohledu svým strážím a zmizel v divočině. Místní ho viděli v okolí. Pokusí se ho najít a předvést před spravedlnost. Zase házíš na to svoje. Počkej, to už jsem řešil, ne? Ty vole, a prostě hoď úspěch. Prostě to chceš hodit úspěch. No to já vím, já chci spoustu věcí. Já bych chtěl hodit aspoň dva. Jo. To stačí ti jeden. Yes. Byla, už jsem tam úspěch. Viděl. Úspěch. Nacházíš uprchlého vězně. Jeho sledování ti dovedlo k člověku, který je skutečným viníkem. 1-0 pro spravedlnost. Dostaneme jeden peníz a jeden věhlas. Ty bláho, nemáte zač. Ano, je to správně. Děkujem ti. Velice. Takže to peníze získáváš za plnění? To je penízek. A tady za to taky dostaneme peníze. Jo. Tak prosím tě, takže to byla první akce. Je to tak. Můžeš zabezpečit, můžeš tam dát zelenou tu. Dáme to zabezpečení. A moje druhá akce bude, že mě přesun. No, kam? No jenomže já tam ty potíže nevyřeším, protože nemáme oheň. Pane dva. No, tak budeš stavět tu halu, že? No. Tak jsem tam měl zůstat. Tak... No, musíš postavit tu halu, abychom splnili úkol. Ale tak já bych asi řešil dál ty potíže, ne? Tady jsou tři karty, pak tam přibude další. Tady jsou taky tři karty. Tady... Takže střetnutí, myslíš? No. Tady jsou taky tři. No, tak jdi na osmičku. Tak mě přesuň, prosím tě, na osmičku. To je druhá akce. Což tam? Hraješ. Tak mi podej kostku. Dík. Tečka. Takže přidáváme potíže. Skvělý. Aha. Hazy. To je hazy. Čovi na hovor. Tyři. Tak tam nemůžou, tam už tak jsou, takže na pětku. Tvrdé ráno. Vesnici poškodilo zemětřesení, do oprav se bude muset zapojit úplně každý. Je tam to, co máš ty, Pavlíku. No, dobrý, no. Tak teď jsem tam, tak házím na tamto. Jasně. Až dvouma. Tak je to vyřešený. To jsou třetí. Ještě jeden. Ale teď můžu těžit tu blbost. Ne. Můžeš. Ne. Jak to, že ne? Když jsme to tam četli, ne? Že tam ta, že tam někde dělat volání komunity. Fakt? Podle mě jo. Právě proto jsme řešili, že... A když to všichni každý řešení čtyři hodnou očiné pokuty začalo... Ano, je to tak. Aha. No tak já jdu do pevnosti, no. Počkej, a ty máš ještě jednu akci? No, mám ještě jednu akci. No tak když jsem a mám potom ten oheň, který budem potřebovat. Jo, to by bylo dobrý. Jo. Nebo co jsi chtěl dělat, jít do pevnosti jo, a... Jo, asi půjdu sem, no. Protože Štěpán teďko bude, že ho stavět tu budovu a my jasně, potom no, budeme pak... potřebovat další oheň zase, že jo? Pak jsem chtěl jít naproti, ale tak jo. No. Tak můžeš hrát. No. Jo, můžu? Jasně. No a nebo to udělat naopak, že jo? On mohl jít sem, Štěpán teďko koupí a půjde sem a Pavel potom může jít rovnou sem. Tak už jsme to takhle udělali. No to už jedno si to udělá, jo, on má to no, tu. No, on má ten znak. Jo, aha. No tak jak chcete. Už jsme to takhle udělali, hraj. Dobře. Tak jo. Událost. Plíseň. Komorník zjistil, že ve sklepení se objevila plíseň. Ztraťte zelený listy. Pokud to není možné, ztraťte vyhlas. Aho, to je co jo. Můžeš hrát. Tak jo. Takže postavím tu síň, nebo hlavní hlavu. A teď, to je jedno, kam to dáš. Je to úplně jedno. A je tam něco, že získáme? Je tam nějaký plusko? Získáme jeden vyhlas a nějaký zvoneček, tak já nevím, co to je. Ukaž mi to. Jsou ty potíže, ne? Bude? Za každou vyřešenou potíž jeden vyhlas? To by mohlo být.
Ukaž na kameru. To by... Člověče, to by mohlo být za každou vyřešenou potíž jeden vyhlas. To by mohlo být. By mohlo být. Někam to... Jo. Když jsem z druhé strany. Takže... To samý. Kolik máme? Tři? Jo, tři. Takže... Takže ještě jeden a jsme tady na zlaťáku. Takže nám jde zlaťák. No, to můžeme zaplatit. Už máme na výkupný. Jo. Takže sem pokládám. Jo. A kódu nějakýmu nám to nic nepřidává, ne? Tam není žádná značka. Tam nic není. Tam nic není. Tam nic není. On naplňoval nám to ten vyhlas, to je super. To je dobrý. To je dobrý. No a tím pádem máme splněný další akce? Úkol, ne? Jo, tím pádem máme splněný další úkol. Jo. Oddech. Co? Druhá akce ještě. Počkej. No a co chceš dělat? No nevím, no. No, až si mám někam poposunout. No určitě někam přejdi, tady seš teď jako k ničemu, k ničemu, že? No. Hele, ty by si mohl jít, ty, teoreticky. Tady to budem potřeba taky řešit. Teoreticky k ničemu. No, tak můžu klít. Tak pojď sem. A ty máš ten symbol tam na plotě. No, to jsme teďko řešili. Jo, no, právě. No. Tak k prdu. Pak já tam jdu. Ale tak jako by nemusíš řešit ty potíže, ale ty střetnutí. No právě, střetnutí. No. Dobrý, takže hraje Renečka. Dalost. Dalost. Povodeň. Území satrapie je pod vodou a izolované od okolí. Nedá se dostat tam ani zpět. Na regionu, který určíte kostkou, položte pětka. Tam je pětka. Na region, který určíte kostkou, položte jeden křížek. Strážci se nesmí do tohoto regionu pohnout. Aha. Cože to máme umístit? Křížek. A je to stálá věc, takže... Než jí překryješ. A jo. No ale to mi řekni, co teda stejný, když on už tam je. Dohrál. Už to nemůže hrát. No. Mm. Tak to je masakr. Tak to nevím. To je blbý. A v pravidlech to nikde nepíšou, nikde jsem to nenašel, co ta povodeň znamená. Takže to budeme hrát tak, že prostě ty jsi tam... Nemůžeš tam ani zpět. Nemůžeš tam ani zpět, je to napsané na té kartičce, takže... Takže dokud se ta karta nepřekryje, jo, tak tam prostě zůstaneš. Tak. Takhle to zahrajem. A ještě jsem teda zjistil, že jsme zahráli špatně tu halu. Tam dostáváme vyhlas, od té doby, co ji postavíme, za každý splněný potíže nám to hodí jeden vyhlas. Takže ne za ty, co už máme vyřešení. Takže vracíme penízek a dvakrát vyhlas. No a můžeme pokračovat dál. A kdo hrál vlastně? A Štěpán. Ne, já ne, jsem hrála vlastně. A já jsem jo. Mu to zmrvila. A teď mám dvě akce. Děkuji. Jo. Nemáš za. Přesně tak. Máš dvě akce. Budeš hodně házet Štěpána. Ale tak jako máš tam co řešit, no, že? No, teď mám co dělat. No. Prostě jsi tam zaplavený. Tak ještě ti to může vyřešit ten drak. Že tě vyhodí do sousední oblasti. Ztratím život. Tak si uděláš odpočinek. Tak dopíšu. No počkej, tak ale já nevím, jako co chceme dělat, jestli mám teda sbírat ještě ty vyhlasy, nebo jestli mám ale teď tam... máme fakt vysoko. Dobře. Ale potřebujeme ten peníze druhý, že jo, ještě. Potom nebo na to výkupný. No ale tak nám stačí už a ty ten peníze, oheň, že jo, ty řešit peníze... čtyři potíže. O. Máme čtyři potíže, máme splněný úkol. A pak ještě musíme, jo? Aha. Protože už máme tři splněné ty potíže, to že... Takže půjdu řešit nějaký střetnutí asi, ne? Jo. Tak mám jít zase za tebou? Můžeš. Tak já jdu za Černochem. Posuň mě a podej mi, já přečtu střetnutí. A budu řešit střetnutí. Padající hvězda. Právě tady přistává meteorit. Ze země se valí kouř, doprovázený štěplavým zápachem, až proto si uvědomíš, že je to démon, který se zřítil z nebe. A házíš jednou kostkou. Dobře. Bojuješ o život, příšera náhle zmizí v oblaku smrdutého kouře, který jen zaražené sleduješ. Nic. A kdyby byla neúspěch, tak by mi to... Ztratila by si život. Zase mi nemohli říct. To je jedno, ne?
To by se dopadlo stejně. Takže hraju. Ano. Kronika. Kronika, jo, to je tady. Zapomenuté zlo. Znepokojen novým obyvatelem se v hlubinách dračí pevnosti probouzí pradávný stín. Napadá křehké duše dračích nositelů, noschledů a obrací je proti němu. Navzdory své síle se drak zdá být vyvedený z míry. Strážci se budou muset spojit s drakem v boji proti mnohem větší hrozbě. Spojit s drakem. Odeberte figurku draka ze hry. Okamžitá akce. Jeden libovolný strážce musí zjistit původ stínu. To? Co to znamená? Okamžitá akce. Jeden libovolný strážce musí zjistit původ stínu. Takže a je tam na hlavu, takže to budeš ty. Takže hází dvěma kostkama. A když dáš dva úspěchy, tak přidáš... Přidáme jednu fajfku do kroniky. Strážci se budou muset spojit s drakem v boji proti mnohem větší hrozbě. Okamžitá akce. Jeden libovolný strážce musí zjistit původ stínu. To seš ty. Platí to? Já bych to uznal. Ale potřebujeme dva úspěchy. Stejně. Ale já můžu přehodit ten kostku. Dobře, tak přehoď kostku. To bych toho hodil. Kolik rádi můžeš přehodit? Jenom jedno. Ne, prostě na nic. Takže nic. Bohužel. Tak. Co to znamená? Nic, no. Zatím nic, no. No, zase hraješ, ne? Hraju. Mám dvě akce. Takže moje první akce bude, že řeším střetnutí. Příklad budoucnosti. Pěštec má dobrou náladu a je ochotný ti vyložit budoucnost, pokud mu za to můžeš něco dát. Dej mu, tam je ten roh, takže asi nějakou surovinu, nebo odmítni nabídku. My máme jenom jeden penízek. Nic jiného mu nabídnout nemůžeme. No, tak Radku, budeš se muset snažit. Je to pro dobro všech. Věštec? Jo, jo. Jo, dej mu penízek. Rozhoduju se, že mu dám penízek. Ne. Cože? Nabídnu mu něco jiného. Dej mu penízek. Potřebujeme, aby jsme vykoupili šlechticovou cůl. Ale před to tamhle vyřešíme ohněm. To vyřešíme ohněm. Dali jsme mu penízek. No, to bylo zjednoduše lepší to odmítnout. Jo. Tu jsem mu ho dal. Skrz temný kouř se vyjevila budoucnost. Na vedlejším plánu otočte vrchní karty potíží a událostí lícem vzhůru. Na vedlejším plánu. No. Potíží a událostí. Aha. No. To je všechno. To je všechno. Tak to asi víme, na co se můžeme jako připravit, že jo? Tak. Vidíme do budoucnosti. To nevím. To nevím, jak zachránit to a tam šlechticu. Co tam je za událost? Událost je špionáž. Sousedé začínají žárlit na úspěšný vzestup naší pevnosti. Pokud je vyhlas rovnej 6 nebo více, ztratíme jedno opevnění a jeden penízek. To už máme. A pak jsou tady problémy, komunita se rozrostla, vesničani potřebují pomoc se stavbou společné budovy. Tak jo, takže... To byla jedna akce. To byla jedna akce. A druhá akce bude, že... Kolik je tam ještě těch střetnutí? Ještě je tam jedno. Tak někam dí. No ale já tam potom budu řešit ty problémy, a že jo? A to můžu řešit i já. No ale já dostanu k tomu ještě surovinu. A co tam je za surovinu? Kamen. Já dělám odpočinek. Dej mi chleba. Tak, hraje Pavel. Tak, měli kostku. Jedna šipka. Takže dvakrát vyhlas dolů. No, no. Tak, hoď si, kam se přidá střetnutí. Kurva. Kolin, kam? Jednička, to je čtvrtá karta. Takže je ten zamklíčníček. No, dobrý no. Jo?
No takže tam rovnou asi půjdeš, ne? No já musím sebrat ten oheň, že? No já tam půjdu. No pak tam půjdu, až seberu oheň. No tak seberu oheň. Chleba nemám. Takže oheň. No. No z této budeme se všechno vyřešit, ne? Mm-hmm. Co jinýho? Dobrý. Štěpán. Budeme potřebovat ještě nějaký oheň? Asi ne. Netuším ještě. Víš, už stavět nemusíme. No můžeme si postavit cokoliv, že jo? A je nám to k něčemu dobrý? No je to dobrý potom, prostě to přidává kostky na házení, že jo, třeba. Hraješ, Štěpán? No. Tak. Šup. Putí, že? Černou. Pojďme. Tady. Tři. No, dej tam. Tam. Jo. Mhm. Tak. Tak. No a já tam do toho řešit to střetnutí. OK, Pavel čte. Takže padající hvězda. Podle dlouhé brázdy v půdě soudíš, že tu včera v noci musel dopadnout malý meteoroid. Prohledáváš měkkou půdu v naději, že najdeš jeho úlomky. A házíš jednou kostkou. Nic. Marně prohledáváš okolí a ztratíš drahocenný čas, takže jsi dohrál. Úplně jako, jo? Jo, vyjdeš domů. Tak, Evička. To je fajn. To je fajn, no. No, my jsme na pitce. Takže nic se neděje. A Štěpán je ven ze záplavy. Nechce. Můžeš chodit. No, super. No. Tam můžeš dát pryč. Je to pryč. Tak. Moje první akce bude pohyb na jedničku. Ty to nevyřeší to? Pohyb na jedničku. No, tak budeš mít dvě akce, když tam seš, takže uděláš to a to. Takže já bych tam byla. Jo. Jdu na jedničku prostě a řeším střetnutí. Takže dá pryč. Pryč. Jo, a to čteš. Čtu. Tak, starý čaroděj. To bych chtěl jaký službičku. Ten rozcuchaný a špinavý muž vypadá opravdu znepokojivě. Stopy šílenství v jeho tváři nepochybně odkazují na neuvážené používání čarodějných sil. Tak, co tady máme? No, je to bez házení. Jo. A asi ti řekne a ty se rozhodneš. Takže buď se vyhni podivínovi. A nebo nabídnu nabídnu útočiště v pevnosti. Já mu nabídnu útočiště. Čaroděj je vždycky dobrý proti příšerám. Ne? No je to na tobě. Jakoby tady není asi dobrá. Jedna. To není jedna. No, je. Tak já dám tohle. Tak pevnost. Jo. Okamžitá akce. Musíš jít do pevnosti. Čaroděj strávil noc blouděním po pevnosti. Přivrhnul svícen a založil požár. Blbec. Jedna budova je poškozená. Co to znamená? Dej tam takový symbolek. No. Je tam takový kladivo. A to předtím, to by bylo dobrý? Mm-mm. Tak je. Takže by bylo jedno, jak se rozhodnu. Jako jo, no. Jedna budova, si můžeme vybrat. No tak. Máme na běžu. Já si myslím, že to může jít na ty věže. No ta to určitě nechcem. To by jako smazalo ty. Jo. A teď ji jako musím opravit, nebo? Jedna akce je, že ji opravíš, no. Že házím, jo? Hraju. Šipko vpřed. Kronika. Kronika. Záblesk naděje. Osud dračí i vaší pevnosti závisí na vašem spojenectví proti stínu. K poražení tajemné entity potřebujete suroviny pro uspořádání vymitackého rituálu, který jste objevili v knihovně pevnosti. Pokud je postavená knihovna, nebo pokud je vyhla srovná se 5 nebo více, přidejte jednu fajfku do kroniky. Tak dáme jednu fajfku do kroniky. Jo, tak jsem dej jednu fajfku. Jinak bychom ztratili vyhlas. Ty blaho. My bychom ten vyhlas zase potřebovali doplňovat, ne? No. Tak. To ono, protože teď ztratíme zase další. To je jedno. Takže teď mám dvě akce, jo?
Takže první akce je, že řeším... Ne, první akce bude, že vyřeším napřed potíže. To je bezpečnější. Tohle? Jo. Rovnou nám přijde jednu surovinu kamene. Můžeš vyřešit potíže, tak nebude vyřešit kamene. Tak. Ale a tohle to platí, že to poškození ta budova. Ne. Ne, ta nefunguje teďko. Tak, teď mi řekni, kolik máme těch regionů zabezpečených? Tři. Takže tuto ještě furtne, stejně ne, ještě nám chybí jeden region. No, potřebujeme postavit věž. Tak no. To vyřešíš, že jo? A postavíme. Ale počkej, ten drak nemá být nahoru pryč? Ten je s námo. No, takhle, no tak dobře, no tak to sábové proti sínu. Ale a teďko teda vyřeším to střetnutí na osmičce. Na osmičce. Uprchlí otroci. Tato skupina je na cestách už dlouhé měsíce. Chtěli by žít v pevnosti a pomáhat jí v rozkvětu. Pozveš je do pevnosti nebo ponecháš je jejich osudu? Co to uprchlí otroci? No tak ty pozvu. Pozveš, jo? Jo, ty budou určitě vděčný. Tak a pak je tady, spotřebuj dvě suroviny nebo spotřebuj jednu surovinu? Máme jenom jednu surovinu. Jednu surovinu. V pevnosti vybuduješ provizorní tábor, získáváš jeden věhlas. No, aspoň, že tak. Dobrý, jo. Tak no, můžeš těžit. Když nepostavím. Můžeš příště těžit kámen. Jo. Když dobrý. Zrovna otroků. To byla druhá akce. Tak jo. No, to jsou nějaké potíže. To se nemůže stát. To se nemůže stát? Mm-mm. Takže jdeme o jedna dopředu. Takže uber dva vyhlasy. Hoď kostkou, kam přijde střetnutí. Jedno. Takže... Je, to je čtvrtý. Přijde tam střetnutí. No já to se nebudu asi rovnou řešit, že jo. No, tak jo, tak to se dávám do hezdu. A čteš mi to ty? Jo. Ne, nebo ještě tak? Ne. Tajná hrobka. Toto je místo věčného odpočinku slavné historické postavy Satrapie. Skvělého generála z elfských válek. Hrob byl právě vyrabován lumpy, kteří si ze slávy důstojníka nic nedělali. Házíš ty, takže dvě kostky si vem. Házím já. Jeden úspěch. Nacházíš ty lotry a zatímco spí, obereš je o jejich chlup. Získáváme jeden penízek a jeden vyhlas. Dobrý. Děkujeme. Tak a teď buď můžu někdo, hele, nebo můžu odpočívat. Jo, teď počkej, teď by jsem udělal... A budu mít bonusovou akci a můžu řešit třeba další. Ne. Jo. Nejlepší bude, když vyměníš penízek za zelený. Aby jsme mohli postavit věž. Jo, a Eva hned tak bude na tahu, tak postaví věž. A zabezpečíme tím další region. Jo. A splníme třetí úkol. Jo. To dělat nechci. Já tohle dělat. Tak vymením penízek za zelí. Ne, do rohu. Do rohu. No. No, tam, no, kde byl ten penízek. Jo. Tak. No a hraje Štěpán. Co? Ani to nebyl. Tady je červená kostka. Bol. Červenou kostku? Jo. Potíže. Házej kam? 6. To nemůžou. Nemůžou. Mírná epidemie. Vesničany sklátila infekční choroba. Morálka klesá a někteří lidé se začínají bát. Ale kecej. Je to na tvoje. Na moje? Ne. Ne, na Evičky. Tak. A můžeš, Štěpuško. Takže já už můžu klidně utíct. Který povodení. Můžeš, no. Ale já bych to si řešil, ne? Ne, já bych šel na štyrku. A když tam už nemůžu, no já bych šel na štyrku. Jo, na štyrku ti určitě. Mm-hmm. Jo, tak určitě. A řeš třetnutí. Řeš třetnutí, jo. Určitě. Tak pohlečte. Přeště mi tak vznikne. Kde nám nepadal ten věc. Skupino žoldáků. Zdá se, že ti muži jsou na pokraji sil, špinaví, zarostlí a unavení. Se svým koněm a zářivou zbrojí si pro ně lákavým úlovkem. Pokouší se tě obklíčit. Co máš za ten symbol? Tak jo, hází dvěma kostkama. Výborně. Výborně. Mm,
Výborně. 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 Co máš za speciální vlastnost? Nic, co by mu pomohlo. Neúspěch. Ozbrojenci tě nechají v bezvědomí, ale při životě. Budou chtít trvat. Bude chvíli trvat, než se zpamatuješ, takže už si dohrál. Co se nemáš na další akci. Dva. Raz, dva, kronika. Zraněný spojenec. Drak se v boji se stínem v pevnosti zranil. Stáhl se do hor, lízat si rány a ponechal tak satrapy svému osudu. Je vám jasné, že sami svého nepřítele neporazíte, a tak se i přes pošetilo z toho nápadu vydáváte svého spojence najít. Odletěl. Kámo, to tady celý rozmrdá a pak se zranil o stínu. Okamžitá akce. Jeden libovolný stráž se musí vyrazit najít draka a hází se na to, co máš ty. Ty krása. A potřebuješ tři úspěchy. Tři. No tak to nemůžu jen vidět. A pak je to ještě dva nebo méně. Aha. Tři? Tak neúspěch. No, aby si draka našel a byl a vylečil ho, tak potřebuješ tři úspěchy. Tak to nemůžu prostě hoď. To si ho. A myslíš, že je jednorázovka, nebo to můžu udělat třeba, až já budu na řadě? Ne, okamžitá akce. Okamžitá, jo. Tak to je jasný. Dva? Dva nebo méně, jenom jedno. Takže to je jedno. Takže to je jedno. Nedaří se vám draka najít, budete to muset zvládnout bez něj, drak je zraněný. Tak debil. Můžete spotřebovat jednu nebo více fajfek, tuhle těch. No. A získat tak pro tuto zkoušku úspěchy navíc. No, takže když ztratíš život a jednu fajfku, tak to bude okay. To budeš mít tři, ne? No, když ztratím jeden život a jednu fajfku, tak nám to dá co? Tři. Tak nám to dá draka. Jo. Ty vole, tak asi jo. Tak je dobrá, draka asi to je jasný, ne? No, takže tím pádem podařilo se vám najít draka a vyléčit ho. Drak je vyléčen. Debile. Je tam. Šoukni to prosím tě pryč. To je úplně dračí srdce tohle. Viď? To, to je fakt. To by měli zažalovat. To mám ráda. Dobrý. Takže co se děje? Máš hra. Dvě akce. Já někam půjdu a budu dělat odpočinek. To udělej, no. Jako vážně, jo. Ne, budu stavit pevnost. No, jsme rádi. Děkujeme. Tvé, jakam jdu? Já bych ti to odkýval, víš? No, otoč to s tím šetivým nahoru, až je to krásný. Tak. Tak, tím pádem máme zabezpečený další region. Jo. A splnili jsme třetí úkol. Jo. Tak. A ještě máme draka. Ty vole, to nám si stačit. Ještě kouzelníka, co zapálil. A druhou akcí by si mohla opravit tu budovu třeba. A bude nám to ještě k ničemu? To nevím, těžko říct. Jako je součástí, jestli dostane ještě jeden hit, tak je rozbitá. Hit. A tak je zničená. No tak já ji zkusím opravit, no. Ale to hážu jenom jednou kostkou a potřebuju. No řekl bych, že je úspěch prostě. Úspěch. A je to zkouška? No je to zkouška. No takže ještě použiju svoji schopnost. Ano. Jo. Je tam úspěch. No, takový na hraně. No, ale je tam. Opravila budova. Dobrý. Můžu hrát? No, jestli chceš. No, nevím, jestli to necháme hrát. Hraju. Tak už hoď. Tak už hraje. Ježiši. To se nemůže stát, takže není potřebu. No. Tak, ztratím jeden vyhlas. Mhm. Tak to je docela dobrý, ne? Házím kam? Na jedničku. Mhm, tam jsem já. Tři. No, tam to chodí furt, takže tam dej dát. Výborně. Tak a mám dvě akce. Kde stojím? Tamhle. Já už tam jsem k ničemu. Jo. Můžeš brát šutr. Potřebujeme na něco šutr? No já nevím, tam bylo něco s nějakým surovinama, že máme schromažďovat, ale nevím, a co, na to, nějaký rituál. Ne, to bylo... Nebo to bylo jednorázový? Jo. Aha. To bylo asi jako něco dalo. Tomu ne, příběhu, asi jako příběhově nějak. Hmm. Nikam jinam. Tak já půjdu k Pavlovi mu nějak pomoct, nebo tam pak půjdeš ty, nebo? Já nevím. No,
bys mohl řešit jednu nějakou tu tam. Nebudu stavit nějakou budovu. To nemám většinu. Vás čeho? No právě, takže bys mu kamen teda, nebo... Nebo bys sbíral vyhlas. Taky mi to napadlo. I vedle a... Toho už moc nemáme, co? A čtyři. Dobře, no, tak já dělám první akce je pohyb a druhá akce je volání komunity. A můžeš hrát. Po jedno. Potíže? Hoď si kam. Ty už tam taky máme dost. Dva. Tam je to zabezpečené, ale to nevadí, ne? Nevadí. Už tam můžeme dát. Takže potíže oklamaný. Komunita je sužována opravdu zlotřilým klanem chlupatců. Ten obrázek je fakt šílený. Víš to? Tam drží kachnu, ale pod krkem a zároveň nohu člověčí. Chlupatců. No, tak hraješ, Pavlíku. Jo, tak já jsem tam budu řešit kočovníky. Takže mi čteš kočovníky. Takže kočovnici. Během zasloužené přestávky si užíváš králičí pečinku. V tom si všimneš, že tě obklopila skupina pastevců. Ti muži se evidentně nepřišli podělit o jídlo. Spíš tě přišli okrást. Vzdej se svých věcí, nebo braň se. Žádný nemám, ne? Vzdáváš se svých věcí, ne? To je jasné. Ty pečinky, ne? Asi. A já žádnou fyzicky nemám, ne? Prostě nevadí, ne? Já chci zmlátit. Braň se. Asi jo. Pastevci tě přeperou a ty můžeš jen sledovat, jak hodují na tvé pečince. Ztrácíš chleba? Já nemám. Pokud nemáš chleba, ztrácíš zbytek akce. Co si děláš? Dohrál si. Jsi vybral, no? No, to první by nebylo moc lepší, kdyby jsi vybral. Tak, Štěpán? To bylo skvělý. Tak. Jedna. Událost. Jo. Nájezdníci. Klan odporných kreatur ze sousedství se rozhodl otestovat obranu pevnosti. Pokud je opevnění rovná se 3 nebo méně, dobrý. Nic se nestalo. Nic. Tak. Tak co? No, bys tam vyřešit nějakou kartičku. Čeho vědí? Jsou tam 3. Takže, ztracený pocestný. Pocestný je starý řemeslník s barvitou minulostí. Buď ho pozve na návštěvu do pevnosti, nebo ho nechýt svou cestou. A sebe taky. Pozvu ho. Pozveš ho, jo? Na oplátku ti nabídne pomoc s dozorem nad stavbou. Okamžitá akce. Můžeš postavit jednu budovu za cenu sníženou o jeden roh. Takže budovu s jednou surovinou. A jo. Prostě surovinou. Sníženou o jednu jakoukoliv surovinu. To je super, ne? No a dál? To... Později zjistíš, že ten muž je hledaný pro ohavné zločiny. Tak něco postavíme? O jeden roh. Jo, to no surovina. To je jakákoliv surovina, takže my žádnou nemáme. Takže můžeš postavit nějakou věc za jednu surovinu. A to jedno jako jo. Tak si něco vyberu, ne? To je všechno. Tak je dílna, krčma. To pomáhá Pavlovi, to pomáhá mně. Knihovna. To pomáhá si všem, ne? Kasárny. To jsem zažil úplně jedno. A to platí pro všechny, ne? Jo, jo, jo. No tak... Ale to, čí je ten symbol, ale tak... Čeho je tam nejvíc? Tak to bude házet třema. No, nejvíc je tam... Toho tvýho. Nejvíc je tam... No, dvě jsou tam toho Pavlovo. Jedno je tam tvoje, jedno je tam Evičky. Moje tam není nic momentálně. Já bych tam dala... To tvoje? Ne. To hlavu je tady často. No to jo, ale... Co ty... Ale si budeme řešit nějaký potíže, tak u toho mojeho je třeba jeden úspěch, ale tak, u těch ostatních jsou třeba dva úspěchy. Tak
Tak dáme to Pavlovo, to jo. Je tady často. OK. Fajn. Tak. A ještě jedna akce, viď? To ne, asi nebyla akce, ne? Byla, to bylo ze střetnutí. Jo, tak sorry. No. A tady za dva penízky, viď? Nemáme ani jeden. Takže musím buď oddech, anebo tak si odpočinek a dostanu chleba. Můžeš. Fajn. Mm-hmm. Dík. Tak. Dík. Děkuji. Dost. To, co jsme potřebovali. Vítr, který láme kosti, zimní vítr vane přes den i noc a mrazí tělo i mysl. Každý strážce, který provádí zkoušku, po ní ztratí život. A je stává. Zkoušku. Aha. No. No tak, ale teď mi řekni, co je teda jako ještě třeba dělat, to nevíme. Nevíme. Úkoly máme všechny, takže jako jsme připraveni dobře. Draka máme taky. Chceme se ještě něco postavit, nebo budeme řešit ty střetnutí, ty nám něco dávají, nebo budeme řešit potíže. Co? Já nějaký to má důsledky potom. Řešil ty potíže, no. No, a ty potíže nám nic nedávají. Já by tebou, tak bych si asi udělal taky odpočinek. No, to chci taky dělat, ale teďko řeším. Tak můžeš někam jít a dát co odpočinek. No. Jo, tak někam jdi. No to já řeším kam, že jo? Tak jdi. Tak já nevím, tak tam bude toho. Jsi teda ještě nad střetnutí. Tak, a nebo na šesku, tam je problém s tvojím symbolem, ale nevím jako. Já bych šel tu. Ale a když postavíme ještě to čtvrtý opevnění, to rohový, je to k něčemu? No zabezpečil by si i ten poslední, to, ale... Ale je to asi navíc, ne? Na úkol už to nepotřebujeme, nemáme na to ani suroviny. Jo. Já bych řešil nějaký asi to střetnutí. Toho tak můžeme něco dostat. Tak já půjdu na tu pětku. A budu dělat ne. Odpočinek. Tak jo. No, udělám si, protože po každým ztrácíme, po každý zkoušce život, že jo? Tak to já už bych pak nemohla přehazovat kostku. Házím, jo. Kronika. Poslední odpor. Síly jsou nevyrovnané. Strážci se pokoušejí provést rituál, který stín opět uvězní. Tak, teď záleží, kolik máme úkolů. Nula je porážka. To se nás netýká. Jinak, okamžitá akce. Jeden libovolný strážce musí pronést slova rituálu v zapomenuté řeči. To seš ty. Je potřeba 5 úspěchů. Oho. Oho. Tak to. Každý zlaták. Nemáme žádný. Ne, tohleto. Každý tohleto a fajfka poskytuje jeden úspěch navíc. No. Když hodíš 2 úspěchy, tak to hodit. No, musí hodit 2 úspěchy. No, může 2x přehodit kostku. A jo, no, máš chleba vlastnost. No, tak se snaž. Jde docela dost. Mm-hmm. To bych si nechal. Jaký? Tam tu můžeš 2x přehodit. No, počkej. Tak... No, počkej. Tak nejdřív přehodí 1 a pak uvidíš. Nebo, no. No to je jasný, že to jednu musí přehodit. Ok, tak já teďko využívám tu akci svojí. Jo. A přehazuju jednu kostku. Jo. Jo. No, takže to je 5. Máme 5. No, ale teď já musím ztratit jeden život a jeden život. Jo. A teď už to nemůžu ale... používat akci. Jo. A teď už to ale nikoho nebude zajímat. Takže máme 5. Každý tohleto je úspěch a poskytuje úspěch navíc. Pokud byla zkouška úspěšná a drak je vyléčený, velké vítězství. Pokud byla zkouška úspěšná a drak je zraněný, tak je to malé vítězství. A pokud je neúspěch, tak to je porážka. No, jsem vám to vyhrál, to nemáte zač. Děkujeme. Je to velký vítězství. Děkujeme.
Takže no, ale jsme, víš to jo, ale kdybychom neměli splněný ty úkoly, nebo měli jenom jeden, no to jsme v prdele, protože nikdy nehodíme. No ale kdybys nejenom dělat ty úspěchy, tak jsme stejně v háji. Velké vítězství. Několik momentů po skončení rituálu se celou satrapií rozlehne srdce rybný řev a pak už nic. Drak vám děkuje, loučí se a odlehne do daleka. Já jsem se chtěla ochočit. No, to bude skvělý závěr. To bude šmouvalo. Hodně skvělý záběr. No a to je konec. Skvělý. Ještě můžu přečíst, co by se stalo teda při porážce. Přečti to. Přes veškerou snahu se stín ujímá hruzovlády nad satrapí. Brzy ovládne všechno živé, je čas zmizet. To je konec. Ježiš, jsme odletěli na drakovi. A protože jsem ho našel a vyléčil, jo, doufám, protože jste si řekli, na to, že to máš udělat. Doufám, že jste si na to vzpomněli. Takže díky mně to bylo velké vítězství. No, tak to bylo díky mně. No, díky mně bylo velký. Díky tobě bylo vítězství, díky mně bylo velký vítězství. Ale prosím tě. Já jsem našel a vyléčil draka. Kdyby jsi tady nebyl, jak by si vůbec nestal. Co pak jen sáš? Já jsem tady toho vyřešil spoustu. Ernest. No, my jsme ti řekli, co máš dělat. Ernest. Tak jo, to Štěpán to hrál poprvé, tak se ti to líbilo? To hrál. Jo, vlastně ne, Pavel to hrál poprvé. Jak se ti to líbilo? Ale dobrý, je to dobrá tematika. Nevím, jako třeba ty úkoly, ty další kampaně, nebo co tam je, jestli by to bylo zase na jiný téma. Já nevím, kolik jich tam je, ale je tam jakoby těch kronik několik, no. První je nějaký kratší, ten je jakoby výukovej. A tu ten jsem vybral. Prostě jeden z, já nevím, 5 nebo 6 celkem. A jako příběhově se mi to líbilo. Jo, bylo to dobrý. Byl tam to docela jako dobrý zvrat s tím drakem. To. Že nám to jako nejdřív podělal a pak byl s námi. Brzdej jsem ho našel a vylečil. Ne, jo. Jsme ti řekli, co máš udělat. Jako, tak se na to podívej a ty si váhal, jestli to máš dělat. Musel jsme tě přesvědčit. Jo? Jo, tak mě se hra určitě líbila a všem určitě doporučuji zahrát si. A ty jsi hrál předtím jinou kampaň? Jsme hrát výukovej poprvé. Jo, přesně tak. V té tam bylo nějaká červí díra, nebo co to bylo, nějaký portál. No. A skákali tam nějaký impové a nějaký satanáší, nebo něco takového. Tam teda nebyl jako žádný takovýhle příběhový twist, tam si prostě se musel jakoby ubránit. Mm-hmm. A zavřít ten portál, nebo něco takového. Něco takového tam bylo, no. A bylo to teda výrazně kratší, no, tak o půlku kratší to bylo. Ale i když to jako bylo další, tak mě to jako docela bavilo, no. Přišlo mi to v pohodě. Jo, uteklo to docela rychle. Ale fakt, že jsme měli třeba docela, nebo lehký úkoly, no, nebyly tak těžký, aspoň. Já jsem vybral, jakoby, ty máš jakoby ještě vždycky na výběr z několika úkolů, jo. A já jsem vybral jakoby nejlehčí úkol. Je ještě potom střední a těžký. Já jsem vybral jako ten nejlehčí, no, co byl. Že kdyby tam bylo nějaký úkol, kde musíme mít různý ty stavby a museli bychom sbírat ty suroviny a všude bychom měli ty potíže a nemohli ty suroviny sbírat, tak ono by to bylo těžší taky. Je jako dobrý, že vlastně ty, když by si hrál ten scénář stejný, tak už jenom tím, že si vybereš jiný ty úkoly, tak je to úplný náhraz. Ty úkoly ti řek, plníš jiný úkoly, jsou jinak těžký, takže děláš jiný věci, ale hlavně ti to namíchá jiný mix těch střetnutí, protože ty balíčky jsou oddělený barvou. A je jich tam taky několik a vlastně každý ten úkol tě vyhodí dvě a smíchá dohromady. Takže příště by si měl třeba úplně jiný střetnutí. Jo. Tak to je fajn, že když to hraješ víckrát, tak jo. To hraješ prostě jinak. No. To je dobrý. A vám se to líbilo? Na tom jsme to hráli jako po třetí, ne? Po třetí, jo. Hráli po třetí, dvakrát jsme hráli ten výukovej. Jako mě se upřímně do toho moc nechtělo, protože jsem si říkal, že to bude trvat dlouho, ale jako fakt mi to přišlo fajn. No na krabici je napsaná hoďka, no, hráli jsme to asi hodinu a půl, možná trochu díl.
Tak čili jsme si párkrát. No tak, ale tak tu hodinu jsme hráli ten výukový, že jo, tak to byla poloviční kronika, tak to bylo jasné, že to budeme hrát díl, ale dobrý. No, mně se líbí, jak je to udělané, že to je takový hodně barevný, ty postavičky jsou takový pěkný, velký, dřevěný, s potiskem nebo s čím. To je právě pěkné prostě, ty komponenty jsou hezký. Mně se prostě líbí hlavně, že máš prostě pár akcí a odsejpá to prostě, jsi často na tahu, jo, nemusíš prostě přemýšlet, co udělat, protože těch akcí je fakt pár, to je jako je to fajn. A líbí se mi teda i ty obrázky, jak je to namalovaný a to, že vlastně každá ta kartička má asi i jinou ilustraci dokonce. No i když jsme párkrát něco hledali v pravidlech, tak si nemusel hledat to často, no, protože je to docela srozumitelný, no. Jo, no. A tak těch pravidel si prostě občas koukneš, no, protože si nejsi šistý, no, to je prostě... No, to je každý To jsme vlastně zahráli blbě, že jo, no. No, nepodívali jsme se, no. Ale tak teda... jako, ale zjistili jsme to, že jo, takže... Nebylo to tak zase. Nehráli jsme špatně nějakou část hry. Ono je tam na konci, jakoby ty kartičky jsou některý vysvětlený, no, a to tam zrovna teda bylo, no, ale... Ale tak, nakonec jsme to jako vrátili zpátky bez nějakých větších bolestí, takže to bylo pohodně. Tak jo. Takže my zase děkujeme, že jste se koukali. Tohle bylo Ultra, určitě doporučujeme, je to super. Zkuste si to někdy. A my zase něco natočíme a zase něco postneme a budeme rádi, když se na to zase podíváte. Tak zase tak jo, mějte se. Čus, ahoj. Čus. Čau.